Dámy a pánové, přejeme vám příjemný podvečer. Rádi bychom vám představili pár střípků ze života doktora Milana Nováka. Narodil se v roce 1953 v Benešově. První 6 let strávil na Čeraci, než se přestěhoval do Brandýsa, kde žije s rodinou dodnes. Je mužem mnoha profesí a zájmů. Můžeme ho označit za spisovatele, malíře, výtvarníka, badatele či kulturního pracovníka. V 70. letech začal po vysoké škole kariéru v agentuře Prago Concert, která zajišťovala vystoupení umělců. Poznal jich opravdu mnoho. Na této fotografii můžeme vidět s členy italské kapely Richie Epovej před jejich koncertem v pražské Lucerně. Že by střílel mnoho profesí, tuto byste asi nečekali. 2 roky pracoval se svídaty v cirkuse. Mezi jeho zájmy patřilo i malování. Hodně si oblíbil kubismus a měl již několik výstav. Je též autorem mnoha knih. Zvláště se zajímá o Habsburky a jejich vztah k našemu městu. S členy tohoto panovnického rodu se osobně setkává. Po roce 2000 působil jako ředitel odboru kultury v našem městě. A hodně se zasloužil o obnovu svatovátlavských poutí. Jistě je znáte, konají se 28. září. V roku 2009 navštívil pouť dokonce sám papež Benedikt XVI, který den sloužil slavnostní mši. Za svou obětavou práci byl po zásluze oceněn mnoha oceněními a řády. Zde vidíte řád svatého Žorže Velikého, udělený papežem. Dnes již komandérem tohoto řádu. A proto, až půjdete někdy na Brandýský zámek, tak mnoho z toho, co se zde vybudovalo, souvisí s pečlivou prací pana Nováka. Opět jde o reprezentativní díl a ne padající ruinu. Na závěr bychom rádi doktoru Novákovi poděkovali za jeho čas, ochotu a pomoc. Děkujeme.